Pro tepelné ošetření mléka v domácích podmínkách jsou nejlepší dva hrnce jako vodní lázeň. Jeden hrnec vyplníme vodou částečně a do druhého nalijeme mléko. Díky dvou hrncům a vodě se nám mléko nespálí a můžeme zahřívat na poměrně vysoké teploty. Důležité je stálé promíchání mléka a sledujeme teploměr. Po dosažení žádané teploty ještě chvíli na této teplotě mléko držíme. Potom dáme schladit. Asi nejlepší bude zase chlazení ve dřezu, kde se mléko velice rychle schladí. Důležité je ho opět dobře promíchávat. Samozřejmá je čistota kolem. Po schlazení dále mléko zpracováváme dle naší receptury. Daleko jednodušší je pasterizační hrnec, kde mléko nalejeme a do pasterizačního hrnce pustíme vodu. Napouštíme do té doby, než nám začne odtékat z druhé strany, z výpustní hadice. Potom si nastavíme hodnoty a pasterizační hrnec pustíme. On nám začne přihřívat a dohřívat na teplotu pasterizace a po dosažení našich hodnot nám signalizace oznámí, že byl proces ukončen. Potom přímo v tomto hrnci můžeme mléko schladit. A dál pokračujeme zase podle naší receptury.